Je to strašidelný. Tak. Vítejte tady. My jsme si připravili, jak možná tušíte, nebo to víte, tak dva mezi námi měli před relativně nedávnou dobou narozeniny a my jsme si tady připravili takový narozeninový dárek kolektivní, který bychom jim teď rádi předali touto formou. A doufám, že se hlavně jim bude líbit a že i pro vás z toho vyplyne nejedno ponaučení, které si odnesete do svých životů, všeho, co dojdete. Takže ona, prosím. Že to přeští. To si nejde. Velevážené publikum, ten kus, co vám teď zahrajeme, jste ještě neviděli. Ani my ne. Pojednává o osudech dvou hrdinů, o nich jste už jistě slyšeli mnohé vyprávět. Ale víte, jak to na tom světě chodí. Ne všechno, co se vypráví, je pravda, a ne všechno, co je pravda, se vypráví. My vám teď ale povíme, jak to všechno bylo ve skutečnosti. A čím jiným by mělo začínat naše vyprávění o hrdinech, než jejich zrozením. Nejprve si ale poslechněme, s jakou skromností o tom vyprávějí oni sami. Aha. Aha. Ty, Martine, už se známe nějakou dobu, ale jak ty ses vlastně narodil? Tak normálně v porodici, nic extra. No, já vlastně taky docela obyčejně, jo. Ona. To bude smyšlený. To ani ví. To byl šílený drama. Prostě to se chrámová opona. Porodní stůl tam dejte. Paní Stránecko. Paní Zechnou. Opona. Tak, maminko, hezky se uvolněte a už to budete mít brzy za sebou. No, já bych už přestal slyšet ty hlasy. To se stává, je to po vás psychicky náročné, dáme vám epidurál, trochu oxytocínku dostanete. Jsem kategoricky proti. To jsou naprosto nepřirozené metody a já odmítám, abych se s jejich pomocí narodil. Jedná o tak příznačně psychosomatickou záležitost, jakou je parát. Celé je to vlastně psychické. No, vidím, že budu muset svůj život zasvětit o světě. Ještě se máte všichni co učit. Ona. Řepy
Řečky cedule. Opona. No to si se děláte srandu, ne? To je nejvýznamnější, jako pokom. Už dlouho se modlím k nebesům, aby mi seslali syna. Ale co pak má tady u nás člověk čas věnovat se těm věcem kolem toho? Pořád jen aby rubal řepu. Ha, věda, tak přeci jsem se dočkala. Budu mu říkat třeba Michal, jako ten anděl, co je nepřítel všech škůdců řepy. Tak, kde je tady nějaká řepa? Rubal bych! Opona. Opona. No jo. A co základka? Tam já už začal trochu akčnit. Hrál jsem na několik hudebních nástrojů a ve vší skromnosti holky to nenechávalo chladný. Nejedno srdce jsem zlomil. No, to já zase. Rubal sígry je hlavy, co dělali do našich brodských buchet. No a to víš, že ty to taky ocenili. Opona. Cedule, pletíčka. Opona. Tak, Martine, zahrajeme si to ještě jednou. Vidím, jak moc se to chceš naučit. Láme mi to srdce, jak ti to pořád moc nejde. A tak teď koukejte, pančelko. Teď už to bude správně. Na flétnu nikdy. Opona. Jo? Navíc.
Jaký David se vybereš? Řekl, pak tomu oficiálně vyjádříme. Vyšle nějaký oficiální prohlášení. To bude žalotý. Budu Já jsem dal z řepory, tak nevím, jestli ty řekli. Opona. Řepory? Už si narubal řepu. Jasně, maminko. Už to skoro mám. Sakra. Ty hlaváci měli kliku. Budu rozjebala. Židličky. Rodinové. Opona. Jo, to byly časy. Jihlaváci na to neradi vzpomínají. No a jak jsi to měl na střední? No tak na Gimplu jsem si uvědomil, že si člověk musí pořád rozšiřovat své duchovní obzory. Začal jsem hodně cestovat, víš. Jezdil jsem do Turecka a do Iránu a tak. No, to já si taky rozšiřoval duchovní obzory. Ponořil jsem se ale spíš do svýho nitra. Držel jsem dlouhý hladovky, překonával bolest a to mě hodně posouvalo. Jednou jsme si dokonce s kámošem típali o předloktí doutí. Ani jsem necekl. No fakt, do dneška tam mám jízvu. Koukni, Ukáž. vidíš? To se mi nějak nezdá. Cedule. Vína. Opona. Já jdu do Iránu, já jdu do Iránu, já jdu do Iránu. Perské koberce, likvidace sleva až 80%. To se hodí. Taký obsudný drama. Opona. Vnitřní klid, slunce v duši. Bože, už je čas svačiny. A já od snídaně neměl sousto v ústech. Bože, vnitřní klid,
dnešní klid. Už to nevydržím. Jubičky, hrdinové. Opona? No, a jak ses vlastně, Martine, rozhodnul, že půjdeš na medicínu? No, bylo to těžké. Dlouho jsem váhal. Na svých cestách jsem ale viděl hodně lidského utrpení a tak jsem se nakonec rozhodl, že se pokusím aspoň malým dílem tohle utrpení zmírnit. Dal jsem si tedy přihlášku na lékařskou fakultu. To měl podobně. Taky jsem se dlouho rozhodoval, jak zbavit svět utrpení. No a nakonec jsem dospěl k závěru. Říkáš něco? Že to jasné. No, jasné. K závěru, že skutečná proměna může nastat jen změnou myšlení. Proto jsem se přihlásil na filozofii. Opona? Opona? Sakra, zítra to musím poslat a pořád nemám ponětí, co bych měl jít studovat. Martine, Kdo mě volá? chceš-li šťastný člověk na světě být, musíš na plzeňský práva jít. Tam neměj žádný strachy, čekají tě ženský sláva prachy. Jo. Martine, ty zanech školu práv, ty se podej do školy muzikologie. Ty pak teplé místečko ve státní správě obdržíš, kde flákat se do sytosti budeš. O Martine, zdali podle mé rady pokračovat budeš, jistě chybovat nebudeš. Kruci, to je prekérka. Co dělat? Co dělat? Co si počít? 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 Kdo to jde kolem? Nazdar! Co to máš za tričko? Ale jedu s lékaři bez hranic na misi do Iránu. Cože, do Iránu?
Takže by konečně. Jen tak mezi náma. Jsou tam obědy v ceně. Jistě. Tak je to jasný. Jedu. Jdu na medicínu. Hospoda. Duplák. Rebela. Kamarád. Alkoholické výpady. Opona. Tak co, Michale? Kam si to nakonec dáš? A ty do prdele. Vole, zítra to musíš poslat. Já nevím. Tady se ti s ním blbě sedí. Michale, chceš-li šťastný člověk na světě být, musíš na plzeňský práva jít. Tam neměj žádný strachy, čekají tě ženský, sláva, prachy. Cože? Co říkal? Ale slyšel jsi to? Slyšel jsi to, vole, mě asi už hrábnu úplně, ty vole. Michale, ty zanech školu práv, ty se podej do školy muzikologie. Ty obdržíš pak teplé místečko ve státní správě, kde plákat se do sytosti budeš. O Michale, zdali podle mé rady pokračovat budeš, jistě chybovat nebudeš. Tak co? Co ty, Vejku? Posloucháš mě vůbec? Kam to pošleš? Vždyť tady čumím do těch učitelských novin už celý večer, tak sakra. Na jakou vešku se přihlásíš? Třeba tam... Ty vole, filozofie. Ona? To mi teda řekni, jak ty jsi to tam zvládal. No, učil jsem se opravdu poctivě. A byla to děsná dřina. A tak mi to trvalo přirozeně trochu díl než ostatním. Jo. Taky jsem na filozofii držel jako mezek. No. Ale stejně jsem cítil, že mám ještě trochu volný kapacity. Tak jsem si přibral germanistiku, medicínu. No. Postav. Martin. Ležérní pokyvování nohama. Sedí si pohodlně? Okna.
Takže zítra máme tu zkoušku z patologie. Tak to ještě trochu hrám do strun. Tady sehraju R3 setíky v tenise. Pak osmažím něco máku na kurkumě. Ale pak už na to učení fakt hlupsnu. První. Stůl. Suma teologika. Opona. Ty vole, já se snad... Ten Akvinský se fakt nedá číst. No nedá. No, kouknu se radši na YouTube a trochu se odreaguju. Špatně to vypadá, to nejsem vůbec já. Už vím, co udělám, to bude zábava. Jeď! To roští pryč, zavřem odmá. Sedět, světlo, strašit, svou houštinu strát zblázním. I ke mně se kývej stavím, já dávím pár a navrch našich slibů rozumím. Plavel nesnáším, s divočinou zatočím. Počkej, Pindulí na zákon letoucí, to rozní pryč, pryč. Svůj nastřelám, ale stendám, našim identitu, upravím svou afroditu. Jo, Pindu, to tady nepíšou. Akvinský o pindulínách nic nepíše. Budu si asi muset přibrat nějaký další školy. Opona? Na své cestě do Iránu s Lékaři bez hranic se zatím Martin dostal nejdál do Řezna, kde byly ovšem obědy také zdarma a navrch ještě bavorské vdolečky s krémem. Tam se také naši hrdinové spřátelili a prožili spolu mnohá dobrodružství, jež se stala legendami. O těch však už náš kus nevypráví. Jisté ale je, že Martinův a Michalův lékařský slavil v zemi kožených kalhot s padacím mostem, těsných žvítků a silných aut s kouřovými skly kolosální úspěchy. Opa. Postelé pacienti. Kapačky. Fonendoskop. Kalpel. Ukaž to nám tu operaci. To je tajnůzkaření. Protézy. Opona. Grüß Gott, meine Herren. Tak co, pane
meinem BMW. Auf jeden Nocher. Futsch! Ukažte. Podíváme se zblízka. No ale to je typický příklad psychošomatiky. Jste, Herr Klaus, vlastně úplně zdraví. Můžete jít domů. No ja, máte recht, Herr Doktor. Ja, jsem Strafe. Es ist ein Wunder. Ona. To děláš ty? Thank you.